Ahoj. V dnešním videu budu házet auta na tohle auto ze setu 60387. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. To byla velká bouračka. Tohle z toho přežilo z tohohle auta. Tohle z toho druhého. Tak jo, já to jdu zatím opravit. Auta už jsou opravený, jdeme na další. Vememe třeba tohle. 3, 2, 1, teď. Dobrý, tak tohle je úplně v pohodě. Ale druhý auto ne. Jdu zase opravovat. Tak, auta už jsou zase opravený. Jdu na další. 3, 2, 1, teď. No, tak teďka to dopadlo v pohodě jenom u tohohle auta. Tady nemusím nic opravovat. Ale tohle ano. Všechno už je opravené, jdeme na poslední auto. Mimochodem do toho můžu vlastně přidat kočku a toho psa. Dobrý den, já vám tady ukradnu kočku. Děkuju. A vám tady bulldoga. Tak jo, jdu to tam dát. Tak. Psa dám jako řidiče. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Halo? Tak kočka ani pes to asi nepřežili. Tohle auto taky ne, ale tohle ano. Doporučuju vám tohle auto, to je úplně v pohodě. Tak já to jdu opravit. Tak, zase u příštího videa. Čus.